Co to bylo? To bylo zasran. Můj bože. Ještě, že to bylo jenom sen. Tam pomočili. Ach jo. Tak. Tady mám další. Tak. Ještě jedna. Tak. Tak. A teď si může říct ta věc. Vybral si svý main, která tady leží. Jo. Dívám se, jestli nemáme něco v poště. O, dopis. Escaping. Můžu se podívat. Zdravím, mistře. S Aresem a otazníkem jsme vyšli za dalším fragmentem. Asi budem pár dnů pryč, tak se držte. Escapix. Za dalším fragmentem. Dobře. Snad ho najdu. Ares mi říkal, že si můžu říct pár jeho chleba, tak si pro pár zajdu. Aresův chleba je vždycky čerstvý, tak dobrý. Nevím, jak to dělá. Prej, co má tady dole v čerstvice. O, ano, bych tady fakt hodně. Já si vezmu na 7 kg. Tak. A samotný chleba. Není moc dobrá, asi si k tomu něco budu bavit. Co pak tady máme? Praseční maso, mrkve, hovězí, tak to si vezmu. Tak dáme to tady vác. Tak. Dneska je ale krásný den. Hlavně ta výhled. Krásný dům tady z Cape a otazníka. Se těším na ten chleba. Už se nám tady uvařilo maso. Tak dáme si to. Bylo to dobré. Mám celkem zničené věci. Měl bych se jít opravit, ale nemám žádné diamanty. Budu něco natížit. Natížil jsem nějaké diamanty, no to bude stačit na opravení mého armor. Slyšel jsem, že Ares tady má kovadlinu, tak tam snad mu nebude vadit, že ji použiju. To, dokonce má 2. Kalhoty. Boty. Tak, ještě by zbyly 4 diamanty. Spím rain do zásoby. Tak. Konečně domů. No, co to je? To není Escapix ani otazník. Dobrý den. Kdo jste? Zdravím tě. Já jsem přišel zdaleka a mám pro tebe informaci, která by se ti mohla hodit. Jakou informaci?
Kdo seš? Co děláš? Můj mistr po tobě jde. Mistr. Znáte se z minulosti. V minulosti. A proč mi říkáš, že to je po mně jde nějaký mistr? Pohádal se mnou. A já jsem se rozhodl, že se mi absolutně nelíbí to, jak se snaží všechno ovládnout. A kdo seš ty a ten tvůj mistr? A proč mi to říkáš teď? Já jsem jeho učeň. Nejsem jako- sám. No. Bohužel druhý jeho učeň je jednoduše ovlivnitelný. Ten je s ním. Je dost možný, že pokud sem dojdou oba. A na to bys měl být připravený. Že by tam chodili a co mi jako udělají? Co tě zabít. Ale já jsem mistr PvP. Nějací náhodní dva týpci mě nezabijou. On je taky mistr PvP. A taky není jeden z těch hloupějších. Který s tebou bojoval už v minulosti. A vyhrál. Což je ale něco, co ty si nepamatuješ. Zní přesně jako můj sván. Ale vy, Jo? Já vím. jak jako víš. Mám vysokou inteligenci, vím absolutně všechno, na co ty jenom pomyslíš. Jako vysokou inteligenci, co mele. Můžu ti to jednoduše dokázat. No tak, dokáž. V inventáři máš mace s enchanty, který ti můžu říct. Řekni. Na té mace máš Windburst 1, Density 5, Mending a Unbreaking 3, že? No, mám, ale to mohl typnout. Mikro. Ty teď nemáš na výběr na nic jiného než věřit. Musíš mi věřit, anebo doplatíš. Jo, moc se mi to nezdá. Ale věděl jsi, jaké ty enchanty mám. Když říkáš, že ten tvůj mistr je dobrý. Dokáže mi vůbec porazit. Jestli to dokázal v minulosti, tak to dokáže i teď. Třeba zapomněl, jak se to hraje. Tak to určitě ne. Dost věcí mě naučil a určitě si nemyslím, že na to zapomněl. Jsem si jistý. No, dobře teda. Jako, moc se mi to nezdá, ale... Dobrá, budu vám věřit. No, jinak, přišel jsem z dálky a nemám teď kde bydlet. Je tady kde se unocovat. No, jak vidíš, máme tady naši vesničku. Tak můžeš postavit svůj baráček. Dobře, děkuju. Já si vážím toho, že mi věříš. A věř mi, že určitě nebudeš litovat. Já ti přeju dobrou noc. Dobře, teda, dobrou. Další krásné ráno v naší vesničce. Kde si postavil ten domčas baráček. Jo, tady. Tam dole. Celkem hezké to, že na to neměl tolik času. No není pár, tak se ho budu zeptat.
Zdravím tě. Co potřebuješ? Chtěl bych se zeptat na pár otázek. Dobře, tak si můžeme jít sednout ven. Dobrá. Povídej. Zajímalo by mě, ty jsi zmínil nějakého druhého učně. Tak kdo je ten druhý učení, nebo jak je dobrý? To je Dino. Je na podobným PvP levelu jako já, ale určitě není zdaleka tak chytrý jako já. Myslíš si, že by mě dokázal porazit? Ne, Žen mistr by mě dokázal porazit. ano, ty jsi s mistrem na podobné úrovni. Dobrá. Ale víš vůbec, kde je ten mistr? Nebo? Nevím, už jsem tam dlouho nebyl. Když jsem tebe hledal, dalo mi to měsíce, než jsem tě našel. Aha. Jo. Jak víš, že teď někdy sem přijdou a budou mě chtít zabít. Protože mám takový blbý pocit, že poslal Dina, aby mě hledal taky a pak se pomocí toho dostali k tobě. Aha. A Dino je nějaký taky chytrý. Nebo... Ne, No, ani zdaleka. aha. No, dobrá. Dobrá, asi vše. Já jsem se chtěl zeptat jenom tahle na pár otázek. Dobře, Mi to vrtalo hlavu. chápu. Dobrá. Tak zatím. Děkuji. Zatím. Yeah. Jak je dneska venku? Je dobře. On bude snad dobrý chlap. Co ty tady chceš? No, pár úkolů. Jo? A jaký jsou? Veliký. Jestli chceš, můžeš to vzdát. Tak to vůbec. Přece bys nebojovala proti Diamondovému armoru. No to teda budu, za každou cenu. Když máš tou troufavost, tak pojď. Musím dojít k Partixovi. Nemusíš utíkat. Já neutíkám, toho se určitě neboj. Halo? Co se děje? Pojď dolů! A sakra, tak Partixe jsem tu nečekal. Co to je? Běž po něm, to je ten můj dvojník, jeho druhý učeň. Jdu. Nech ho jít, ten nám stejně bude utíkat jenom. Tak tohle Tak. mám. Tak došlo dost dřív, než jsem očekával. No. Taky jsem čekal, že bude mít víc času. Moc toho neudělal. Ale bojím se, že máme tak týden maximálně, než dojde můj mistr. No, problém. Celá vesnička tady není a hledají různé fragmenty. Budem se to muset snažit udržet. Jinak to nepůjde. Budeme ti muset získat nějaké lepší věci než tyhle. To určitě. Myslím si, že když na nás půjdou, rozdělíme si je, máme šanci je dát. Mario. A teď hlavní priorita je získat mi lepší věci. Ale Nic. už je celkem pozdě, tak pojďme spát. Zítra se na to můžeme vrhnout. Jo. Tak dobrou. Tak dobrou.